teďka ti to ukáže, podívej se. Takhle opatrně, jo, ten žloudek se bude držet ve vajíčku, ve skořápce a jenom bílek oddělíme. To krásně. Jenom bílek, vidíš, a žloutek si dáme zvlášť. Ten přijde do tvarohu. Co pak to dělat? Nebo to, kde se nabírala textily. A k čemu to bude dobré? Teď děláme Všeho to je. A jaké? Makové? tvarohové. A to děláte na To jarmark máme takový nebo počítač, na takový oslavu? sešit a tam na jedné stránce jsou dvě soulohy a potom tam je nějaký počítač, třeba prostě příklady, tam jsou nahoře a No tak musíš jako kluci v akci, ne? Tak teď si šlehám tvarůžek, do kterého jsem dala. Co? Vždycky už mám tvarušek, do kterého jsem dal. No, co pak tam? No, už to bude dobrý. No vidíš to, Eliku, to je pravda. Eličko, ty To máš pravdu. Vidíš, a takhle to ale máš jako, to je stejný, jako když jí řekneme s babičkou, jak to má nabírat a ona neposlechne, tak to je podobný. Irana, ty jsi zastáváš. Nezastávám, teďka ti dávám za pravdu, co povídáš. A já ochutnám. Jo, babi, to se jako musí potřít. Aha. Od kraje do kraje. A ty koupy a strany, Tak. víš, no, vidíš, dobře to je. Tak jako kdyby... Tak to pravda je. Potřeba máslem, Ano, a proč? lepilo. Ano, správně. Tak to vysvětlíte taky, ne? Tak, ukáž papír, pracovní plochu a můžeš to komentovat. Tak tady máme připravený. Tady máme připravený tvaroh. Tak, u každé trouba, plech, máslo, Tady máme připravený plech, otřenej. potřený máslem. Tady to pak dáme do trouby. No. Tady máme připravenou plochu. Tam máme palící papír. Tady vidíte, máme špinavé nádoby. Tak by se nakazilo. A těsto kde je? A tady máme těsto. A počkej, já to takhle na trošku. Nadzvednu. Kyne nám těsto. Kyne nám těsto. Do prostředka, tak. Tady máme 2 měsíce. družstvo kuchařek. Odpočíváme všichni, ne? Já třeba nevím. Tak. Budeme válet těsto pojď. a z těsta pak budeme dělat koláčky. Nyní máme připravenou plochu, na který máme mouku.
Už jsou koláčky v troubi.